Wow, this looks really very snowy, to be honest. Yeah. Let's go there. It's clear. Yeah. It's clear like this. There's so many snow on trees. Oh, there's a sign. I'll check sign. He will arrive and say, amazing, amazing, yes. But then he'll say, daylight robbery. Yes. Now, overall, there is like a good atmosphere. I like it. Even though like we didn't get enough sleep, but now it feels interesting, yeah. My point? You're fine. My why? By why it's cold inside in this shopping center, like this is not good. Where is here food court? Okay. Nah, this shopping center looks interesting as well. I like this city. Now we are eating our lunch, breakfast, yeah, like this. Možná pochopil teda. No, Tak to je. nejsi Tak já spokojen si s dám- kvalitou. Já si dám 2, mě to nevadí. Jestli mě dá 2, tak já už mám zaplacený, takže mi to... A jdeš, jo? Takže prostě musíš hrát na debila, že jo? Teďka jsme u bunkru. OK, tak co jinak? Chci jen podívat tady na tu baretní nádheru v centru Hamburgu. Tak věřím, že je tam vstup zdarma. Já věřím v to. Protože kapitalismus v Německu skutečně existuje. Ale největší úroveň kapitalismu je v Barceloně, kde jsme měli platit za vstup do parku. 16 eur. 16 eur. Jo. Now we are inside the church. This is really huge. And Your mom also, will be proud. yeah. You're Hmm? A kde se nám zatoulala Florence? Dobrá otázka. You say Florence. fucking cold. I need to go and get in. No, okay, let me record this 13 level town hall. Yes. Town hall. Uh-huh. Very good. Shall we take a picture? Yes, yes. Let's go, I'll take a Tam někde picture. nakoupíme, jo? Jo. Tam vedle metra je obchod. OK, tak jo, tak jdeme do obchodu vedle metra. OK? No tady já si myslím takové extrémní. Ale let's go, podíváme se dovnitř, jestli dostaneme se nebo ne. Ale podmínky tady jsou extrémně, takže no. Lepší je jet někam, Tak kde ze Svižníma. je utulněj. Jo. Protože jsme uvnitř Sadačo. Heute gibt es Führungen, weil.
Tam je napsáno jako, že jenom tak. Let's record. Okay, here. Where this? Yeah. I asked them like, do you have smaller size? They said like, Okay, now we leave our room and we check out. A bit dirty it is, but yeah, that's it. V jakém patře se nachází naše ubikace? Prvním ubytace? Prvním nadzemním Co? podlaží. Jak ubytace? Ubikace. Ne, ubikace je záchod. Ne, nahoře, to není to je přízemí. Ubikace není záchod. On řekl, že vpravo žije baba, která... Ne, neklepej. Už za žádných okolností řekne klepat. Tam je nasrána baba, takže je to tady. Good. Let's take off our shoes here. Yes. Which room do you take? Which one do we take? We will take Wait. I have to... explore. Wait. They are actually same one. Let's decide. Wait. I think both are the same. So I take this one. You take this one? Okay. Let's close the door. Flo, close the door. What can you say, Flo, about the room? Not bad. That's it. Okay. Ayo, let's close. To je to, co jsme měli na tom bookingu, já si myslím, že to je nějaký jiný. Ne, to je to, co jsem měl na bookingu právě, jo. A tam ten byl s nějakým drákou? No ten byl starý a to je nový. Jo. What the fuck? Technology, yes, check. Technologie. bad. It's okay also. But I like hiding, you know. Don't want to kind of to the... Why don't we wait like another 6 minutes? train? Okay, let's wait when we come back from city center excursion. In 1 minute, go from other direction. So you want to get the station? Okay, so we can wait here. No, wait, coming. I'll go away. A jdeme zase zpátky, jo? Nebo možná tady si teďka dáme něco. Nebo tady na takhle nemůžeme. Let's go, něco. to je nějaký nakupák. Jedině něco můžeme si dát tady, ano. Let's go, Florence. We will eat here and then we go to Köln, okay? You agree? But here, except for this train, I think there is nothing interesting. Это Primark. I think that's the only thing to check in Wuppertal church. To record, but now I'm recording. Yes. That's it. Предыстория.
That's it. Hölziner Straße. Sie erreichen von hier die Agentur für Arbeit und das Není to moc vidět tady, ale jako je to tak, no. Kde nám tam fotečku. To je daylight robbery, 350 for parking and 30 minutes. What the fuck? Ale zastavili jsme si tady pod katedrálou. Jo. Yes. A jako Flo by neměla moc daleko chodit, mohla by stavit tak. No okej, pošleme jí fotku. No, Tady? no. No, můžeme zkusit. Ale naši potřebujeme, když můžeme stáhnout zadarmo na internetu. To je jediný důvod, to nebude pro nás převážet. Když se převážet a tak. Akorát je to těžký, že jo? Jo. Good job, good job. Hele, no jako já nevím, já bych řekl, že on je jako Pražský hrad. No, je to tak Možná jako Pražský hrad ale- dokonce je větší, já bych řekl. Jako tak kostel svatého Víta, nebo jak se tomu říká. Wow, vole, to je impresiv jako. No tak to je tedy obrovské jako. To je jako prostě uprostřed jako ten kostel svatého Víta, nebo jak se tomu říká, jo? Ta katedrála je lepší. No, Takový ten kapitál rozdíl.